ideální počasí na to jet na Sosnovou. A mám tady svýho otroka Jirku. Takže... Ty mi dáváš právě. Novej dáreček od Ježíška. 50-kilový heber. Teďka bude vtipný se dostat do Gruze, protože... Ne! Ale to bude ještě dneska docela vtipný. Protože zamrzají zámky. Tak počkej, do kufru. Úplně šťastné jak dítě. Sníh na bálu. To je tak hezky. Se vracím do dětských let. Tak už tam dej tu pětku, prosím tě, jo. Zařadím a už jedeme 110 na 4000. Voda v ostřikovačích doplněná. Takže tlačíme tady před sebou mergly. No, řeku, vždycky, ani není vidět. Vždycky, když chci umýt okno, tak musím jít za nějaký auto, aby mi na vodě nastříkala voda a potom to můžu setřít. Máme prosinec, Vánoce, snížeček, ISO, teploty pod bodem mrazu, bomba, for life. A jedeme na zimní Sosnovou, opět od CarsJetu. Tankujeme, umejeme okýnko. Krásně. Umejeme okno a za chviličku na Sosnu. To je Pájo, ale já jsem... Čau. Počkej. Počkej, stejně tam seš, jako, takže... Já nemám čepici. Stejně tam seš. Takže sice s malým zpožděním, ale dorazili jsme, vyndali jsme už si hezky barunky, teď budeme jezdit hezky na vraničkách a uvidíme, no, čekali jsme, že toho sněhu bude malinko víc, takže uvidíme, jak to budeme přesouvat, každopádně ta nová část, ta prý ještě je neprojížděná, tak snad tam třeba nějaký snížek na nás čekat bude, no, tak. Takže jízda číslo 1. Je to takový polo na hovno, polo sníh, polo asfalt na první pohled, takže uvidíme, jestli budeme kurvit vraňky. A nebo letňáky. Nebo zimáky. To je brutál. A nebo úplně ty vole hovno. Do... No. A jsi ty se vole kameraman, která táčí vole... AH Profi, že jo? Cože? Má AH Profi. Furt bokem. Furt... No. Ale dobrý, protože když nemám prahy na autě, tak tady ti to můžu zadat za rifera. Já myslím, že to samotka vrací zvědací body. Že funguje, a to je jenom fake, jo? Ne, nezvedá, vole, vůbec. Já jsem totiž vyprodal. Takže nezbylo. Takže na mě už nezbylo. Kdybych byl zmrt, tak řeknu, že ji tady mám a dám ti, ale... Oh, hele! Já ji nemám tady. Já bych se potom zlepil do Prahy. Kámo, delší si neměl? Bylo, nevím, co se ti zlomilo? To se zlomil ten normální. Ty vole. Já jsem to utahoval u standy. A vidíš jaký jsi silák. Parkside asi vybitej. Kámo, delší si neměl? Bylo, nevím, co se ti zlomilo? To se zlomil ten normální. Ty vole. BMW a vaří? To ale slušně. A to spíš asi jak je zima, tak je to vidět spíš.
Vítejte, přátelé, vítejte, vítejte. Student agence Rice Delivery Edition. Tady máš dalšího youtuberov. Jako tady? Ty vole, mám na rupásy a jdu k němu. Jo. Ty vole. Tak skáče, co? Jo. Dotáhl jsem to dobře? Jsme těžký. To ne, ale že mi přijde, kdyby jedno kolo klochtalo. Vydal jsem tam jedno kolo jiný. Přijde průměrem. To nevím. A to nečemu moc nekontroluji. Ty pičo gripu na rozdávání. Cítíš, tak to přeskakuje? Přeskakuje to, no. A to je, může být i to... I... To předtím ty vraňky neskákaly. Já doufám, že mi jedno kolo neupadne, bych tady chtěl řešit. Jak to skáčej teďka? Tak a teďka bacha, přijíždíme na let, takže tady se asi posadu teď. Tyhle, tady je něco mezi ledem a asfaltem. Statečná trojka. Zpátky do reality. Spíš statečný hoši za nám, ale. A jak byste kola hlasy byl dobrý? Ne. To je to zavářkou podle mě, kámo. Ty pičo, co to je, kámo? Ty vole, velmi těsní jsou boji, vej. Jsi jako Almarou. Ty vole. Potlačí drona, by mu to jel v tom jesu. Tady Gčková Astra off. A už mu to dokonce i vaří. Ty pičo, co to je, kámo? Ty vole, velmi těsní jsou boji, vej. Jsi jako Almarou. Ty vole. Potlačí drona, by mu to jel v tom jesu. Tady Gčková Astra off. A už mu to dokonce i vaří. Ty vole, už tady brzdí. Já s tím jste uděláme se 8 dál. Tak jo.
Mám rád to reality. Tady ten přechod je nejlepší. Žijete? Hází to tam vzadu s váma? No, jako ani ne. A i přijde do teda, když ji sundám. Řík jako... Doufám, že už tam není. Ty pičo, to je... Tady to byl hodně skurvený bord. Ty vole, mě přijde, že tady to je skoro všude, kromě tý vzadu. Jako, jako jo. Že prostě chvilku to máš grip, jako... Je to, kdyby jsi vypínal a zapínal cheat, je to nic for speed. Co to je taky ten? Zlatá era, vole. Ale vidím BMW. Dávám like. Kamaráde, ale ty jsi k tý škarpy byl předtím docela blízko, ale ty vole, jako... Jo, chvát, já jdu. Kontrolovaným smykem. Co to? Běžný. Tak už taky chytá tady, do píč. Tebe tomu to... Oši, chcípli jsme. Myslíš, že jsi to všimne, ta holka? Mě čupo dělá. Myslíš, že to... Ty vole. Ty pičo. On si toho nevšimne, čo? Ty vole. Ty vole, kámo, tak tohle je moc. Rychle jsem začal souhlasit. Ty vole, ale jako ty vole, jako... Tak já si čuměl lepré, když to pak... Ty vole, kámo. Ahu, ale dneska je to fakt jako peprný, ty vole. Ale brutál jako kamarád. Tady by tam přišel ještě tam možná. Už je trýzníš, vole. Sračky nás rozhodili! Dobrý! Myslím, že se podřadí. Jak to vždycky... Jak vždycky škubne, vole. Ty pičo, tady to je zrovna. To je brutál. Já jsem kolikrát myslel, tyvo, že jdeme jako do oversteeru, ty vole, jo. Ty vole, já tady mám posilku teda těma rukama. No to jako jo, no. A mě nekačí rego. Tyvo, nějak by ta náprava zadní se kouši, nebo ty kola. Ale by to by těla pneumatikama, vole. Já říkal, že tam ty braníky necháš, vole, ty ne, to vole. To nechci. Ty braníky, ty bys tady zničil. Jo. Jo, dobrý to brzy. Já neznám lidi, ale chci se opět na cizí.
jak Skandinávie, vole, na jezerech, vole. Že tam nejvěžený asfalt, vole. Thank you.
Vlastně. To máš jako, ty máš ty televizi... Jak... Udělej to tak, že se normálně rozjedeš. Jak jsou ty děti, co mají televizi vzadu, aby nedělali borne. Normálně se tady... Já budu držet hubu, už mi tady jede. Matko, zvedni. Jo, a ty jedeš. Počkej, ukáž. A pojď. Ještě. Nabij to. A teď. Takovýhle rychlost, jo. No jasně. Jo, klíči. Ty jsi jel 40, vole. No! No kam? Tak takhle ne, hele. No ty vole, tady to... Já právě nevím, co mám udělat potom v té závěrečné části. Přidat plyn. To bude, neboj se. No to jo. To bylo dobrý, jak to zacoubalo, viď? No právě mě to celuje takhle moc a já nevím, jestli... Protože já, když jsem to zkoušel v tom, tak jsem zatáhl potom hydro, aby se mi to dobře točilo dopředu. Ale tady mi to moc nefunguje. Ne vůbec. Jenom pak otočíš volant na druhou stranu v tu chvíli. A pak zase vrátí zpátky. Ale úplně jako zase na full, protože... A bez brzda, bez brzdy, bez hydra. Já bych bez brzdy, bez hydra, já bych asi spíš možná držel čtvrt plynu ještě. Aby se furt jakoby točil, víš? Jo. A rovno, a pak když se to začne rovnat, tak tomu nakotlíš a vyjedeš. Jo, tam už potom přidáš, přidáš plyn, nabiješ to a z toho to vystřelíš. To nemá žádný grip, ty vole. Ty má gripu na rozdávání, ty vole. Jo, ale tady fakt už je to rozmrdený úplně. Je no, tak už musíš nám schovat to no. Jo, ale když potom červený. Ale oranžová znamená co jako? Já nevím, já tady to koukám celou dobu. A nikdy jsem ještě nepřišel na to, protože tam je červená, zelená, oranžová. Jak to vypadá, tam 160 km? Protože ta holka
No mě přesně tady odsaď, jak jsi to udělal, tak jak jsi řekl tady odsaď, tak už z toho to udělej rovno. Tyhle, to je hrozně rychlý teda. Není. Já se, když budem, aby mě takhle pozoru nevyslal na ty tribuny. Právě proto, když jdeš pomalu, tak to právě v rotaci může někam poslat. Tady se vlastně točí se trvačností. O, kámo. A tady je to úplně na píču. Je, tady to. Jo, tak tam musí začít grip. Jo, dobrý. Tady to byla posilka, se vždycky z toho spuce, když teď katáčky vyjel. To je dobrá hoďka na ruce. Tak, nezdáma nic. Tak jak toho kompakta bude? Já se neberu fakt takhle rychle, to je úplně, ne, zkus to. Je to úplně komfortní. Zastav si, dostav si, zpomal si. Dobrý, dobrý. Ty vole, ten jede. Jde za náma, co už? Neboj, to je za náma. Ty vole. No, tak zkus to jedno sejbat, zpívat. A teď. Yes. Hezký! No a teď zhejbat, rozkejvat. A teď. Yes. Hezký! No a to je ono. Takže ve finále to mnohem jedu. Že to auto jsem zastavil. Přesně tak. Tak už jenom. No jasně. Všechny kovy. Bylo to dobrý tohle. Jo, jo. Ale vůbec mu chutná. Cože? Vůbec ho mu chutná. Jo, jo. Proto jsem si koupil litrovku, jeďka ještě na pumpě, vole, předtím jsem se stavil. Jak on ručkuje, kámo!
Já jsem se úplně spocený, vždycky. Jak na moří, kole, na lodi. Ty vole, to mi říkají všichni, no vlastně ty jsi mi to psal, ne, s tím tím. Ne, jsi mi psal, že jsi rukávník. S tím dřevěnem někdo psal, že jsem kapitán Kormora. Já to podržím. Nejko, nejko, pět a pojď. Znám na Subaru. Jo, tak tím pěkně si myslím, že vyklepal. Já byl na brzdách, kámo, to jsem viděl. Myslíš, že se lek? Hej, oni se, já jsem si myslel, že jsem na prostý dementi. Že to robím projekt. Jo. Si říká, ty na ten koko v tom kompaktu tam pořád. Vždycky se tam přetočí. Jo, tak to přetočí. Drž tu kurvu! Dělej! A dopoj to! To je ono! To je brda. Ty vole, jsem mu zaklepal. To je dobrý. Ty vole, to mě jako chce vrátit za to, jestli to tak je to malinko, prostě to je jedna pořád přeskakuje. Tlačí tě to furt SBB. Co má přeskakuje? A přeskakuje. Došli rejdy a tomu týpkovi taky dojdou. Dobré, to dá. Dá. Ty vole, Astra, vole, rychle pryč, vole, rychle pryč, vole. Trefit ještě jeden, jeden pryč. Já se musím jít sníknout, mě fakt teplak tady ručku. Já tady dám depíčko. Jo, ty. Já mám to, já jsem začít, že nám vzal termoprádlo a nějak mi nedošlo, když mám vlezit v autě, tak cípnu. Kámo, tak to ne. Je to taková prostě getokára na zimu nejlepší. Jo, to je super, vole. Jako si týpek najíždí na ty pytle, vole. To je good. Co mu řekl? Červená vlajka! Červená vlajka! Jsi vyautovaný, smrde. To je getokára, kámo, to je dobře. Počkej. To už jako dál nedám, tu sedačku. Hele, podle mě ne, nevíš se dát na detailím do kašpar, ty vole. Já nedělám detailík, ani mi folie, kámo. Dobrý, pohodím. A opravuješ tapce? Ty vole. Jsi ještě nevyřídili so? Ne. Kámo, zítra jim zadat prodám S14, koupím ISO. Nebo vyměním za ISO. Vyměním za šinu platkem. Vyměním za pět kompaktů ISO. Skurvený. To mám tam ty dvě malinky. No.
Hezký. Já to hezky dojedu a říkám si, ty krása se to přihlásí v oblečení. Myslíš, že s tím Hemkem za náma dá nějaký pytle? Jo. Možná jo, nebo je chtít asi. Pičo, ty vole! A jo. Dobrý, tamhle se taky roztočil. Tak máme čas. To vezme. Ty vole. Tam... Nový zimáky. Nový zimáky, co by se třeba rukama stala zadarmo v servise. Taky zkouší 3-6. Ale jinde. Už nerozstřelíme rovnou tyhle rovně, ty vole. Mnohem jednodušší, ty vole. Oh my god. Jo! Jo, jeď!
Ale ta dvojka zabrečila trošku. Ale fakt rád ťouká, ty vole. Ta dvojka je úplně. Tady kdo týká je léničku. Jako teď už mi to přijde úplně skurvený prostě. Jak se to i vyjezdilo, víš? No je to právě hrozně. A od začátku to bylo úplně tady, že chvilkama to bylo úplně dobrý, chvilkama úplně špatně a teďka to je úplně random. No. Teďka prostě, vole, co jízdu je to originál. Kole lesa. Teď to vyjde. Samozřejmě. Ty vole. Byl rozsuchaný před tím, že vylezli. Prostě chvíli jezdí, že bude v pohodě a pak se tady s tím skurveně bereš. Píčo, kde máš klipáče? To bylo hodně dobrý, no. To rozkopala tady trojku. Kamu, ale ten plech bych tady ukopl. Ty vole, takhle už je to jak kribleš. Já jsem se nalavně koberec. Že mě v zimě potom je zima na nohy. Přesná, to tě to asi nechci rozbít, ale... Ne. To říkáš ty prvé teď? Tak už mi to vrát. Mávám. Ty vole, úplně nechápaví lidi z Mustangy, píčo. On podle mě hledá... On hledá na lidi. Zrovna přijel na vrtu, co? Teďka to bylo čistý. Kámo, hej, co dělá tam ten bavorák, kámo? On počívá asi, jde na vodu. Ale on ten hrubák jak nebyl, jo? Pozor. Ty vole! Ale to už to asi nenadáme zpátky, ty vole. Půjčovna kompaktu, den 2. Tak kurva! Jo, píči. Co ty vole, tam je? Co mi k tomu řekneš, pane Jezo? No to mi to nejde, no. To jsem nechtěl, no. Tak to tím dáme dozadu. A potom to přidáme. Jo, takhle. To je 10% baterky, to se hodně bylo. Mm.
krátkej ten diel. Jo, má 4,27. No dobrý, hele, takže dojedeme do Prahy, dneska říkáš? Možná, ale bez toho nárazníku. Tam nějak nejdou ten drsky do tánu, jsem to chtěl nám řekl, že to bylo schovat. Ty taky vys? Jo. No, mistrovská práce, hot, no. Ne. A nekecej. No. Takže máme spraveno, že jo, Pájo? Takže se můžeme vydat legální cestou zpět k domovu. Ještě teda lištičky. A je tak to, Pájo. Dobrý? Jsi spokojený? Jo. Spokojený, když byl úplně na hovno.